a prostě mu úplně říkám, ty vás mám úplně potichu, víš co? A úplně, že na mě, jestli to v pátek odvezeš, a že si to už nepřivezeš. A říkám, ale já to mám potichu, víš co? Dobrý. Dobrý večer. A víš co, prostě ti to nechápeš, ty tady stojíš celý den, jídáš nějaký školy 120, nebo co to tam je, ty vole, nebo Tuaregy, nebo Q7, nebo co tam Prostě ty vole, ty máš kámo dobrý barák, ty vole. Nechápe, ty vole, on neví prostě. Já ho tam a ty vole, on nejde natočit, víš on co, nechce, ty vole, víš aby co. si tam podíval. Promluv aspoň trochu, promluv! Ty děláš Promluv do prdele! Úplně jak neger, víš co? Ty to nechápeš, hochu, ale prostě to je demokracie, ty vole. Vláda lidu, Ty kámo! úplně děláš fotelka, ty vole, víš co, ty to nechápeš. Ale teď to je úplně píči, ale ta vláda se... Kámo, počkej! Myslím, že tam jsou nějaký lidi, ty vole. A jdou do píči. Dobře. Ale mi vylížou... Prdel! Ty vole. Ale sedí mě péro, hochu, co? Péro koule, ty vole. Jsem nějaký... Vy se vedle něj vychcáčů. Ale nechápeš to, víš co, kámo, ty vole. Ty jsi úplně v píči. Chápeš to? Úplně v píči. No, ale moc nekoukej, ty vole, ty jsi úplně tady celý den, úplně jsi na sračky, ty vole, děláš tady hlídače a Klausovi, ty vole. Ne, asi. Ty tady celý den, ty vole, no i tě zebou, nočím na sebe, ty vole, jsi úplně bílej jak ty vole zeď. Tak včera ty nebyla skurvené, ale poslouchej to, jak trochu promluv, ne? Ti tady No. kámo, ještě to říká, a ty Ty vole, no. on to úplně nechápe, víš to, Vůbec, on úplně prostě. mimo, vůbec nemluví, hej, Hej, co děláš, ty vole? Tak mluv, ne? Něco řekni. On vůbec neví, ty vole, on je úplně mimo. Jdem dál, nebo nás úplně chytne. Dej mi čouda. On neví. Dej mi čouda. On to nebude spát, ty vole. Neví, ty vole. On to prostě nebude spát. Ty vole, co teďka děláme? Co ty vole? Prostě kámo, vyser se na to, když si pohůl, ty vole. Ty vole. Zahul si. Jestli si žádá RTKčku, ty vole. ty Moji vole. nejlevnější. No, 57 korun, ty vole. Já prostě já to nemám, Takový kámo. mrtky, kolik mají, ty vole. Já taky na to nemám, ty vole, víš co? Já A říkám, opět, ty vole, ty jsi to neměl, víš co, ty jsi úplně píči, ty vole. ty prostě nehulíš, ty nežiješ prostě, co děláš tady? Ty jsi úplně v půdě, kámo, ty vole. Kámo, my jsme úplně v píči. On je v píči, co máš, Ale my ty taky, vole. ale on je nejvíc prostě. On nevíš, on vůbec nemluví, ty vole, podívej Prostě se. úplně nejvíc, víš co, ty Je vole. úplně v kundě, ty vole. Ukaž to, ty vole. To je hustý, co, jak On je, vypadá. on je úplně kokot, ty vole, ale řekni něco, ty vole, co si o tom myslíš? Oni jsou to kokoti, ty vole, to jsi ještě nebyl ve Škodovce, ty vole, to je úplně... To je pakárna, kámo, to ti nedá. O půl, dva prostě týdny, to ne. po 2 týdny jsem bral antibiotika, ty vole, vůbec jsem nemocný a jsem řekl mistr, že